hloupé a tak dál. Je tady totiž zhruba půlka lidstva, která je vlastně zásadně nádherná. Dámy, tohle by se mě pro vás. Nedělejte ze sebe ani na sociálních sítích, ani nikde jinde to, co nejste, protože my vás máme rádi takové, jaké jste. A tu mi tahle věc. Ho, ho, mamička!